Jsem rád, díko. To na tobě, že má na druhé straně toho dresu. Jo. Vyslatý zámek! Hej, odkud máš jako dres vyslatý zámek? Tak hovno. Koku. Šňupeme koku. Koku. Šňupeme koku. Koku, šňupeme koku. Dej si lajnu. Stolu. Pijeme koku. Ztratil jsem oku. To je kurva. 2 gramy koku. Nebolský boku. Objevil jsem embryo ptáčka. Koky. Jsem si uvařil ptáčka místo mořského vočka. A tak přišla moje kočka a řekla, že to kurva žrát nebude. Slyšel jsem sluchu, posluchu, kurva kluku, ty píčo. Byl jsem ve sníchu. Wow. A smradlavě jsem měl. Také heslo. Já jsem včera smradlavě duněl. Hej. Škoda, že to šli pánátka. Jenom můžeme ptát na čuráky a na pitky. Jo. Mám tu starou pičku. Zaprašáme na starou pičku. Co to máš ty kurvo? Co to máš za tričko? Já ti ho pičo servu. Ty jedna děcko. Ty pičo, to tričko je kurva černé. Ty pičo nosto, je kurva modré. Já to kurva nemůžu vystát. Takže 5, jo? Jo, 5. Pěček na nebo horně? Koukej, epičko. To má je ta stričko. Je, a jdu si vodu. Jo. Jednu vodu ještě. Jo, a já bych si dal, prosím vás, jestli můžu, já bych si dal jednu jako drobnou. Můžu vás smrdat? Ano. Děkuji. Ne, nebych to bych řekl, jestli by mi nedala na hru, podělali s tebou domů. Zapraše, dala byste mi prostě asi zaprašené podělali s tebou domů? Poslouchej, Edičko, co to máš za tričko? Hej, Edičko, co to máš za tričko? Naspat! Počkej, jak ti pěkně načnu Blanku. Během si to tričko. Počkej, jak ti pěkně načnu Blanku. To se budeš kurva dělat. Kdyby to upraví. Tady jsme ve Vodičkově ulici v Praze. Já bych se během si tričko. Během si tričko. Ty jsi chtěl neperlivou? Ty jsi chtěl perlivou. Já jsem chtěl perlivou. Během si to tričko. Billie Jean is not my love. Kaspat!
Já mám strašně rád písničku od Michaela Jacksona, Bílé žíny nemám rád, Bílé žíny snad my love, vole. Bílé žíny nad my love, vole. Bílé žíny, vole, nenosím. Máme, máme nic. To je ono? Jo, a i ze židli budu se. Tereka se vrátí. Měl bych se jeden postrát. Děťa, mě pevnívá, jo? To je pro mě, děkuju. Vlastně máme ale toho typa musíme zaangažovat, vole, do divadla někde. Jo, tysko píčka, řekněme si na rovinu, vole, a to noha ze jakkoliv tu Teďka baba na mě ukazuje, ne tam, vole. Píčka, podobně. Ha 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 ha!